Dobré odpoledne. Vítám vás opět na stejném místě ve stejném čase v tomto semestru a posouváme se v bloku expertů zase kousek dál v tom našem letošním jarním semestrálním příběhu. Schválně jsem používala to slovo příběh, protože myslím si, že ta dnešní přednáška bude vlastně takovým trochu příběhem, nebo trochu možná hodně, protože nás zavede do daleké Paraguaje, do oblasti, kde žijí indiáni a kam se vypravují za svými předky manžele nebo jeden z manželů Fričových, které tu dnes máme jako hosty. Takže velmi srdečně je tady mezi námi vítám paní Ivonu a pana Pavla Fričovi, kteří přijeli na moje pozvání a budou vám dnes zprostředkovávat vlastně historii, život slavného cestovatele a dá se říci objevitele kaktusu Alberto Vojtěcha Friče a budou se s vámi snažit podělit o to, co znamená vlastně slovo indián v tom slova smyslu, v kontextu života v Paraguaji, v oblasti, která je s indiány vedle jiných oblastí světa neodmyslitelně spjata. Takže vítám ještě jednou naše dnešní hosty a doufám, že si přednášku všichni užijete a že bude zase bohatá diskuze, kterou jsou hosté určitě připraveni. Takže předávám slovo paní Fričové ráda a těším se na přednášku. Dobré odpoledne, děkuji za přivítání a děkujeme taky za pozvání do Brna. Já doufám, že to nějak nevazbí ten mikrofon, dobrý? Jo, tak. My jsme se domlouvali, jestli jste zvyklí mít nějakou debatu v průběhu toho povídání nebo až na konci, tak jsem se rozhodla, že obojí je možné, takže já bych vám tady promítla asi 100 obrázků s nějakým komentářem a když byste měli po cestě nějaký dotaz, tak se prosím, když tak přerušte mě, zeptejte se a jinak se pokusím hlídat čas, snad se mi to povede, aby nám zbylo aspoň třeba 10 minut, čtvrt hodinky na konci na případný nějaký vaše dotazy nebo cokoliv budete chtít vědět, proto jsme tady přijeli. Tak já bych jako na úvod vám jenom chtěla říct, že jestli vidím, že tady všichni máte notebook a jestli se díváte na www.čekomakoko.cz, tak už jste asi zjistili, že ty stránky jsou trapně nefunkční. My s tím máme problém, protože kdysi asi před 15 lety vytvořil náš syn, když ještě byl na střední a měl na to čas a ten systém už několik let, ten Drupal je vypnutý a ty stránky nefungují a já nejsem schopná najít nějakou jinou šablonu a zprovoznit ty stránky, takže, ale mám to v plánu, mám takový závazek na letošní rok, že to udělám a jinak naše aktuální novinky nebo informace spíš najdete na Facebooku Čeko Makoko, Heco Macoco. Tak jenom na vysvětlenou. Tak můžeme? Já bych vás tedy v tomto ledovém jarním odpoledni ráda pozvala do Jižní Ameriky. Konkrétně, já to zapnu. Konkrétně do Paraguaje, to je tady ten malý státeček přímo uprostřed v srdci jihoamerického kontinentu. A současně nebo v té souvislosti bych vám chtěla vyprávět náš rodinný příběh. Příběh Alberto Vojtěcha Friče, což byl tady dědeček mého manžela. Ale my jsme toho dědečka nikdy nepoznali, protože on zemřel v roce 1944, znamená dávno před naším narozením.
A oba ho známe, zejména teda já, která spravuju jeho literárně odbornou pozůstalost, tak ho známe jenom z knížek, z jeho rukopisů, z jeho sbírek a ze vzpomínek pamětníků na něj a zejména teda z vyprávění jeho syna, mého tchána, pana Ivana Friče, který bohužel už taky zemřel. Už je to dlouho a takže otázky, které bychom na něj dneska měli, tak už bohužel nemáme komu položit, ale prostě Alberto Vojtěch Frič narodil se v roce 1882 a zemřel v roce 1944. Zemřel, když mu bylo 62 roku, byl mladší, než jsem dneska já, a stihnul toho za život opravdu hodně. Tady vidíme takovou roztomilou jeho fotografii, když se chystal na svoji první cestu do Jižní Ameriky. Bylo mu 18 roků, byl krátce po maturitě. Vystrojil se do takové dobové cestovatelské, takového dobového cestovatelského outfitu. Vezl sebou několik beden, vybavení, jako třeba 45 kilogramů těžký stan a různé zbraně a tak. A jel lodí 8 týdnů z Hamburku do Brazílie. To cestování bylo, já to říkám proto, že dneska je pro nás úplně samozřejmý, nějak zvlášť zajímavý, nasednout na letadlo a mít malý baťůžek, v kterém máme všecko, co je potřeba, včetně filtru na vodu a moskytiéry a všechno, prostě high design, výborný materiály a jedeme do světa, máme kreditní kartu, mobil. A takže před těma více než 100 lety to bylo opravdu veliké, veliké dobrodružství a všichni cestovatelé, kteří, bylo jich velice málo, kteří byli tak odvážní, tak dobrodružní, že se vydali do nějakých exotických končin, do jiných světadílů, tak byli potom velice dychtivě přijímáni veřejností tady v našem prostředí, protože neexistovala televize, neexistoval film, fotografie byla, nechci říct v začátcích, ale byla fotografie velmi zřídka nebo omezeně používána v médiích. Vycházelo jenom několik málo časopisů, které publikovaly černobílé fotografie. Takže bylo to opravdu velice exotické setkat se s cestovatelem, s člověkem, který na vlastní kůži někde byl, někde cestoval a třeba tady ten Vojtěch Frič dělal hodně přednášek, vydělával si tak na svoje další cesty do Jižní Ameriky a takovou kuriozitou na těch jeho přednáškách bylo, že promítal, on tomu říkal světelné obrazy, byly to diapozitivy, někdy byly dokonce kolorované a tím sklízel tedy velkou pozornost publika. No ale dobře, tak bylo mu 18 let a rozhodl se, že pojede do Jižní Ameriky, aby tam hledal kaktusy, protože on se o kaktusy a o botaniku zajímal od raných dětských let. Takovou náhodou se mu dostal do ruky první kaktus, když byl ještě opravdu malé dítě, dneska bychom řekli na základní škole. V té době kaktusy byly skutečnou botanickou raritou a tady v našem prostředí byly jenom dvě zahradnictví, jedno bylo v Praze, jedno bylo v Brně, kde se kaktusy prodávaly, ukazovaly, nabízely a bylo to jenom pár takových omezených druhů, protože ten velký boom objevitelský a dovážení kaktusů teprve čekalo na 20. století. Takže ten malý Vojtěch Frič si začal vytvářet sbírku kaktusů pomalinku od svých dětských let.
korespondoval, jezdil do zahraničí, nechával si posílat zásilky z celé Evropy, tam, kam se kaktusy dovážely, a před maturitou měl jednu z největších evropských sbírek kaktusů v Evropě, prostě evropská sbírka v Evropě, to je blbost. A tato jeho sbírka mu v únoru 1899 zmrzla během jediné noci, že on se připravoval na maturitu a požádal, že propadal z několika předmětů, tak potřeboval trochu jako zabrat, a požádal svého kamaráda, aby mu šel zatopit v noci do skleníku večer, že se tam nedostane, protože byly velký mrazy, a kamarád se na to vykašlal nebo na to zapomněl. A zkrátka Fridž přišel ráno před školou se podívat do svého skleníku, který měl na střeše tam jednoho blízkého domu, co bydlel v Praze v centru, a zjistil, že kaktusy se roztekly, zmrzly a že jeho celoživotní sbírka vlastně přišla vniveč. A v ten okamžik se rozhodl a zapsal si to do deníku, že až odmaturuje, takže se vzepře rodičům a nepůjde studovat na žádnou vejšku, ale odjede do Jižní Ameriky a bude hledat kaktusy a vytvoří si novou sbírku, a chtěl se stát největším a nejslavnějším objevitelem kaktusů na světě, což se mu potom vlastně podařilo. Tady je jedna z knih, která vyšla v roce 1994 a sepisuje všechny Fridžovy nálezy, objevy, názvosloví, jeho kaktusovou systematiku, která byla později překonána, ale je faktem je, že Fridž je do dneška kaktusářským guruem a je mnoho lidí, kteří ho obdivují, milují, ale je taky mnoho lidí, kteří ho nenávidí za to, že nebyl příliš jako důsledný v odborném sepisování svých poznatků. On to rád přenechával druhým a často na to doplatil. Ale je pravda, že on dával místo své vlastní vědecké kariéry větší důraz na popularizaci toho oboru a raději než odborné práce, kterými by se mohl habilitovat ve vědeckém světě, tak raději psal popularizační články do novin, do časopisů, do nedělních příloh, kde radil zahrádkářům, ženám v domácnosti, jak pěstovat kaktusy, jakou používat zem, jak je hnojit, jak je zalejvat, aby ty rostliny se měly dobře, aby se jim dařilo, aby kvetly, aby se rozmnožovali, a to považoval za mnohem prospěšnější pro lidstvo, než aby on napsal nějakou svoji vědeckou práci v latině nebo v němčině. No ale co bylo daleko důležitější pro jeho život, bylo to, že díky kaktusům opravdu křížem krážem prošel Mexiko a také část jihoamerických And, ale zejména dvě obrovská vnitrozemní území kontinentu Jižní Ameriky, a ta území se jmenují Mato Grosso a Gran Chaco. A jeho osud ovlivnilo to, že když tedy vlastně na své první cestě zamířil do Brazílie, do Mato Grosso, kam se plul na indiánském člunu po řekách směrem do vnitrozemí, protože po zemi to nebylo možné tam projíždět nebo procházet, tak vlastně zjistil, že ho daleko víc fascinují nežli kaktusy obyvatelé, původní obyvatelé té jihoamerické divočiny,
kde v té době se ještě vyskytovalo množství kmenů, které neměly žádný předchozí kontakt s bělochy a kteří žili vlastně takovým způsobem života na úrovni naší doby kamenné. Byli to lovci a sběrači, neznali zemědělství, byli nomádi, neměli vesnice a měli takový prazvláštní způsob existence, naprosto nesrozumitelné jazyky, nesrozumitelné nepřátelství, chování vůči bělochům. A to Friče samozřejmě v jeho věku fascinovalo. Byl ve vašem věku, takže si to dovedete jistě představit, jaký dobrodružství, jaký adrenalin asi mu to přinášelo a rozhodl se odložit své botanické zájmy poněkud stranou a vlastně napsal sám o sobě, že se stal na dlouhá léta etnografem, místo toho, aby pracoval na své botanické kariéře. Ty indiány, které potkával zejména potom v tom široké oblasti zvané Gran Chaco, tak on je kontaktoval úplně sám, abyste si nepředstavovali, že to byly nějaké vědecké expedice vybavené, kde by mu nějací nosiči nesli jeho výstroj a jeho pomůcky, aby ho chránili, aby ho prostě doprovázeli, nepoužíval skoro nikdy průvodce, ale s entuziasmem svého mládí a své povahy procházel sám a sám těmi nedozírnými končinami a snažil se navazovat kontakty s indiány s velkou takovou jako psychologickou dovedností. Se dokázal dostat do těch jejich komunit a nevyvolat jejich agresivní reakce. On měl taky výhodu, že se velice snadno učil cizím jazykům a k jeho takovým jako velkým přínosům pro světovou antropologii, dneska bychom tomu řekli, je to, že sestavil slovníky 36 indiánských jazyků těch kmenů ze širší oblasti Gran Chaco. On indiány taky hodně fotografoval. A vidíte třeba jeden jeho zajímavý snímek, taky se pokoušel vytvářet sbírky velice z dnešního pohledu viděno odborným systematickým způsobem. A ty sbírky dovážel do Čech. Měl takovou představu, že je věnuje náprstkovému muzeu, protože to bylo jediné muzeum v rámci Rakouska-Uherska na území jako českých zemí, kde se tyto sbírky vlastně shromažďovaly nebo vytvářely. Ovšem náprstkovému muzeum nikdy nemělo o Fričovi sbírky zájem, nemá ani dnes o ně zájem. A takže on je potom prodával do různých světových muzeích, aby vlastně získal prostředky na další cesty, na další svoje bádání. A takže z jeho asi 40 tisíc předmětů, které se mu podařilo přivíst z Jižní Ameriky, je jenom asi 300 položek v Náprskově muzeu, nejsou nikde vystaveny. A jeho největší sbírka je v Rusku, v Carském muzeu Kunstkamera v Petrohradě a druhá největší kolekce je ve Washingtonu v Muzeu amerických indiánů. Frič si taky v době vlastně své nepřítomnosti v letech 1903 až 1913, kdy pobýval převážně v Jižní Americe, tak si tady nechal v Praze v Košířích postavit dům, jakou legendární později vilu Božínka, kterou mu vlastně dozorovala a financovala jeho maminka.
podle svých představ, takže z toho vznikla taková trošku načinčaná secesní vilka a její syn potom byl na mrtvici, když se vrátil a viděl to, protože měl představu jinou o svém domě, ale on chtěl mít především prostor, kde by mohl uchovávat a taky vystavovat ty sbírky, které odmítlo České muzeum. A tady vidíte takový kuriózní snímek z jeho první etnografické výstavy z roku 1913, kdy instaloval takovým velice moderním způsobem ty indiánské exponáty na hliněných figurách, které mu pro ten účel vyrobil jeden jeho kamarád sochař. Frič samozřejmě taky o svých zážitcích a o svých pozorováních hodně psal. Tady ta kniha Indiáni Jižní Ameriky, já ji považuji za nejhodnotnější, co se týče informací o indiánech, i když ten název je trochu zavádějící, protože ta kniha nepojednává o všech indiánech Jižní Ameriky, ale pouze o té oblasti Paraguaje, Argentiny a části Brazílie. Ta kniha čeká na nové vydání. Je to takový můj úkol do konce života, který jsem si předsevzala, že tu knihu, že to je poslední z jeho knih, které jsem dosud nově nezredigovala a nezúročila v nich to všecko, co jsem během života o Fričovi zjistila, načetla, shromáždila, takže doufám, že se to jednou podaří. Tady je ukázka jeho takzvaných dětských knih, protože on kromě těch odborných článků, které psal zejména na začátku 20. století a účastnil se všech amerikanistických kongresů v té době pořádaných kdekoliv ve světě, kde přednášel a publikoval velmi odborně, tak potom psal i řadu takových, dalo by se říct, cestovatelských reportáží a příspěvků s fotografiemi do nejrůznějších časopisů a novin, ale psal i takové povídky a čerty vlastně ze svého života a na naléhání svých přátel potom tyto rukopisy během svého života vydával i knižně a ve 30. letech se těch jeho rukopisů ujalo nakladatelství Toužimský a Moravec. Nechalo je tak jako dost brutálně redakčně přepracovat, upravit, aby se z Fričových autentických zážitků stala taková mravoličná četba pro děti. A nechal ten nakladatel nebo ti nakladatelé ilustrovat Fričovy příběhy svým skvělým ilustrátorem Zdeňkem Burianem. A ty knihy Dlouhý lovec, Strýček Indián a Hadí ostrov se potom dočkaly mnoha a mnoha vydání i po Fričově smrti ve velikých nákladech, takže věřím, že generace vašich rodičů a dědečků všichni nějakého Friče doma měli a četli ho. Jinak teď v současné době probíhá velká výstava Zdeňka Buriana v Praze v Obecním domě, kde je asi 400 jeho ilustrací knižních obálek, kvašů. Je tam několik olejových obrazů. Je to docela zajímavá výstava, doporučuji ke shlédnutí. A jsou tam i nějaké ilustrace k Fričovi a obálky jeho knih. Tady tenhle ten příběh Indiána Červujiše nevyšel knižně za Fričova života, on ho publikoval jenom v časopise Pestrý týden na pokračování jako takové vzpomínky během druhé světové války. A já jsem potom z těch jednotlivých epizod, které vycházely v časopise, vydala tuhletu knížku, to je Fričův název, Autentický Červujiš, aneb z pačeka do pačeka oklikou přes střední Evropu. Je to příběh, tady tu knížku vám ji, když tak tady nechám kolovat, abyste se na ní mohli podívat. A ještě teda druhou takovou knížku
Můžete se na ně prostě podívat. No. A ten, byl to autentický příběh indiána z kmene Chamakoko, který pocházel tam z oblasti, které se říkalo, z osady, které se říkalo Pacheco, dneska se to jmenuje Bahia Negra. A ten indián Chamakoko jménem Červuiš se nabídl Fritschovi, když odjížděl zpátky do Evropy, že pojede s ním jako dobrovolník, protože jeho kmen v té době byl sužován nějakou záhadnou nemocí, na kterou lidé vymírali. A nikdo si s tím nevěděl rady a Fritsch tedy souhlasil s tím, že vezme toho nemocného indiána sebou někam do civilizace v Paraguaji do hlavního města, kde měl přátele lékaře, aby ho tam vyšetřili a podrobili nějakým laboratorním testům, aby se zjistilo, co je to za nemoc. Ale takovým řetězcem nešťastných náhod se stalo, že žádný doktor neměl na toho indiána po cestě čas a Fritsch pospíchal do Evropy, měl koupený lodní lístek, aby se dostal na amerikanistický kongres v roce 1908 do Vídně. A takže se nakonec stalo, že ten indián Červuiš přijel s Fritschem až do Prahy, kde konečně tedy byla nalezena příčina té záhadné nemoci, na kterou vymírali Chamakokové. A ten Červuiš se uzdravil a pobyl tady s Fritschem asi rok, jezdili po různých českých a moravských městech, pořádali přednášky, aby si vydělali na zpáteční cestu a pak se tedy oba zase vrátili zpátky do Paraguaje a kmen Chamakoků to přežil, byl zachráněn díky zjištění původu té nemoci. Tady možná, že jste zaregistrovali, že Lucie Lomová udělala podle té knížky komiks bezvadný, který se jmenuje Divoši. Teď vyšel v loňském roce znova v dalším vydání pro velký zájem. No ale ti indiáni byli nejenom předmětem Fritschova odborného etnologického nebo antropologického zájmu, ale byli to především jeho kamarádi, protože on prožil mezi indiány nejlepší léta svého života, jak často později vzpomínal, mezi svými 20 a 30 roky žil s indiány jako jeden z nich a přijal jejich způsob vidění světa, zajímala ho jejich morálka, jejich jednání, jejich způsob, jak jednají mezi sebou navzájem. A tak potom, jak vlastně ta Lucie Lomová to vystihla výstižně v tom svém komiksu, když se vracel do Evropy, do Čech, do Prahy, tak vlastně byl sám považován za takového nepřizpůsobivého divocha, protože měl rád mluvit o věcech přímo bez zbytečných společenských okras a vytáček a tomu dost často komplikovalo život, ale zároveň mu to taky přinášelo fanoušky, lidi, kterým se to líbilo a kteří ho do dneška třeba považují za určitý svůj vzor na základě četby těch jeho knih. Myslím, že vás ani nepřekvapí, když se nad tím zamyslíte, že v tom věku mezi svými milovanými indiány také našel přítelkyni, že se tam zamiloval, napsal o tom krásnou povídku, o takovém náhlém vzplanutí, které trvalo pár týdnů, protože se setkal tady s tou dívkou na obrázku, která se jmenovala Lorají, neboli Černá kachna. A oni se setkali za dramatických okolností během takové náhlé život ohrožující povodně na horním toku řeky Paraguaje. A za těch dramatických okolností prostě se velmi zblížili, ale když ta povodeň opadla, tak on teda odjel zpátky do Evropy
A my nevíme, nikdy už se to nedozvíme pravděpodobně, jestli věděl nebo nevěděl, že ta jeho přítelkyně je těhotná. Možná, že ani ona sama to ještě nevěděla, když odjížděl, ale každopádně se z toho jejich románku narodila dcera, o které my jako rodina Fričova, česká rodina, jsme se dozvěděli v roce 2000, když do Paraguaje jeli nějaký dva filmaři z České televize natáčet dokumentární film po stopách Friče. A já jsem jim dala takový itinerář, která místa by mohli navštívit, a takže oni se vypravili taky do té osady, bývalé osady Pačeko, odkud pocházel ten indián Červujiš, a ptali se tam pamětníků, jestli někdo si nepamatuje na toho indiána Červujiše nebo na toho Bělocha, kterého tenkrát doprovázel do Evropy. A tak vyšlo najevo, že tam poblíž toho Pačeka ve vesničce Puerto Esperanza žije dcera tohoto cestovatele, která se jmenovala Hermínia Frick Ferreira. A v té době jí bylo asi 95 roků, ona nevěděla přesně, kdy se narodila, ale zhruba to tak jako odpovídalo té době, kdy tam Frič byl a kdy vlastně popsal v jedné povídce, která se jmenovala Měla mne ráda, zvěděl jsem to pozdě, tak ta povídka je přesně datována, takže asi tak odpovídalo Hermínině věku. No a Hermína prožila poslední léta svého života ve vesnici jménem Puerto Esperanza, neboli Přístav naděje. Je to jedna z pěti chamacockských vesnic. Oni dneska si říkají komunity, protože Chamacokové byli nuceni na konci 20. století zanechat svého kočovného způsobu života a rozhodnutím paraguajské vlády se jako usadit trvale na místech, vybudovat si vesnice. Takže tohle je vesnička na horním toku řeky Paraguay, Puerto Esperanza, kde Hermína žila obklopená, dožila obklopená svojí milující rodinou. A my máme takový, když tam jezdíme teďko, tak máme takový veliký tahák, takovou A2, kde máme rodokmen, že Hermína měla 7 dětí a ty děti měly taky všichni hodně dětí, takže dneska asi v 5 nebo ne asi, ale v 5 generacích v Paraguaji žije skoro 200 lidí, kteří se hlásí k tomu, že mají v žilách trochu české krve, byli, že jsou Chamacokové, ale také trochu Čeko, takže Čeko-Makokové, dalo by se říct. Hermína zemřela v roce 2009, před 10 lety. Bylo jí 104 roků. A ona byla taky tím důvodem, proč jsme tady s manželem začali do Paraguaje jezdit. Napřed jsme tam jeli v roce 2002, tak trochu jako ze zvědavosti náhodně se nám podařilo tam vycestovat. A vlastně od té doby tam jezdíme skoro každý rok. A naše první kroky v Puerto Esperanza vždycky vedou k tomuhle hrobečku tetičky Hermíny. Ona má takový jako zděný hrobeček, o který nás požádala ještě předtím, než zemřela. Bylo to jediné, co po nás chtěla, mít hrobku, tak jako mají v Jižní Americe lepší lidi. Mají na hřbitovech takovouhle zděnou hrobku, tak ona chtěla na důkaz toho, že má taky evropský původ, mít tento hrob. A my vždycky se snažíme jí přivízt něco skleněného, nějaký svárovského křišťál, nebo má tam nějaký věneček ze skleněných květinek, něco, co by upomínalo její rodině na Českou republiku. Hermína zemřela teda v tom požehnaném věku asi 104 roků a její potomci
na ní vzpomínají, na takovou jako trošku mýtickou už dneska osobu, legendární milovanou babičku, prababičku, a zejména ti starší, jako její přímo děti nebo její vnuci, nám vypravovali, že ona prožila velice těžký život, který vlastně odráží těch posledních 100 let dramatických změn, kterými prošlo nativní obyvatelstvo v oblasti tady toho Gran Chaco v Paraguaji konkrétně, a že ona jim celý život vštěpovala, aby nestráceli naději, když nerozuměli těm všem změnám, které přicházely, které pro ně často byly ohrožující, nepochopitelné, tak ona vždycky jim dávala naději, že jednoho dne se musí najít ta evropská rodina, která přijede do Paraguaje a vysvětlí jim všechny ty divné věci, všechny ty nové věci, které se v životě teďko dějou. A oni nám taky vykládali, že proto se dožila tak vysokého věku, protože to není obvyklé ani tam dožít se, a obzvlášť tam v těch podmínkách tak úctyhodných let. Takže ona žila tak dlouho, protože na nás čekala. Takže to byla pro nás taková, jak se dneska říká, módní slovo výzva. Když se vám takovýhle příběh stane a vstoupí do vašeho života, tak co se s tím dá dělat? Takže tady to je taky taková krásná fotografie. Jeden z prapravnuků Hermíny si nechal jméno svojí praprababičky vytetovat na předloktí. Možná, že to dělají i český kluci, ale mně se to líbilo. Takže Hermína, ale i její tatínek Alberto Vojtěch Frič, to předpokládám, že víte, že Alberto je překlad slova Vojtěch, což se nedá ve španělštině vyslovit, Alberto, to je Vojtěch, takže on používal ten španělský překlad. Takže on se objevuje na domácích oltářičcích a k naší teda velké radosti v úvozovkách jsme na jedné naší cestě se nám pochlubili nějaký příbuzný, že si nechali udělat i tady tuto šílenou montáž, zaplatili za to strašné peníze. Prostě tam objížděl nějaký obchodní cestující a dělal, nabízel jim prostě ve Photoshopu udělat krásný jako obrazy, takže oni si nás nechali udělat a zvětšit a zdobíme tam jednu chýši, protože od toho našeho prvního setkání v roce 2002 jsme se opravdu hodně zblížili a vlastně rozšířila se naše rodina až do Paraguaje a udržujeme vztahy. Ne všechny jsou samozřejmě ideální a výborné, jak to v rodinách bývá, ale to podstatné je, že jsme se vlastně rozhodli po první návštěvě, nebo vlastně až po druhé návštěvě Paraguaje, že založíme občanské sdružení právě s názvem Chaco Macoco, abychom přispěli těmto indiánům z Gran Chaco přečkat ty nové časy, abychom jim trochu pomohli, ne moc, ale trochu. A to je ten důvod, proč jezdíme opakovaně už 15 let do Paraguaje. Takže tady teď končí příběh Friče a začíná příběh náš, jestli vás to bude bavit. Tady ještě jednou teda bych vám ukázala Paraguaj, abyste si udělali představu. Ta země je asi 5x větší než Česká republika a žije tam asi 6 až 7 milionů obyvatel. Tady od severu k jihu protéká právě řeka Paraguaj, podle které se Paraguaj tak jmenuje. Tady je hlavní město Asunción, kam se koncentruje prakticky veškerý civilizovaný život v Paraguaji.
A tady ta část na východ od řeky Paraguay je taková taky poměrně hustě, nebo ne hustě, ale prostě osídlená. Lidé se tam na venkově věnují zemědělství, ale ta oblast na západ od řeky Paraguay, to je právě ono zlopověstné Gran Chaco, kterému první evropští přistěhovalci dali přezdívku zelený peklo, protože je to opravdu jedna z nejobtížnějších končin na světě. Velmi jako pro nás obtížná k životu a k přežití. Cíl našich prázdninových cest. Tady je, abyste si udělali trošku představu, nevím, jak je to tady v tom světle vidět, je to taková hodně špatná fotografie z malého misionářského letadýlka. To Gran Chaco je obrovský biotop, který má asi 1 000 000 čtverečních kilometrů. Je to obrovské území, jako když si představíte Německo, Českou republiku, kus Francie, prostě taková veliká oblast Evropy, tak to je Gran Chaco. Je to oblast poměrně pustá, která je, není to žádný amazonský prales, ale je to taková oblast křovinatá, kde se střídají lesy, dnes teda z velké části vykácené, a takové obrovské travnaté rozlohy podobné třeba jako jsou severoamerický prérie nebo pampa v Argentíně, tak tady v té oblasti se tomu říká campo. A rostou tam takový jako otrněný rostliny a hodně odolný stromy, který vydrží klimatické extrémy, protože v té oblasti se střídají pouze dvě roční období, a sice období sucha a období dešťů, a obě ta období jsou velmi extrémní. V tom období sucha je opravdu třeba několik měsíců, kdy nespadne ani kapka vody. Já si pamatuju, když jsem ještě tu oblast znala jenom z Fričových knížek a deníků, tak že mě zaujalo, jak popisoval, když právě se připojil ke skupině indiánů Chamacoco a procházeli obrovské vnitrozemní vzdálenosti a hledali vodu. A nemohli najít, protože tam nejsou, kromě té řeky Paraguay, tak tam nejsou žádný tekoucí jako menší říčky, přítoky, nějaký potoky nebo jezera. Je prostě taková rovinatá oblast, kde není, ani když se dělají vrty hluboko do země, tak tam není žádná pitná voda. Až asi jako pod 300 metrovou vrstvou takové spraše z ant. A takže oni putovali za vodou, vysílený žízní, a třeba celou noc čekali a drželi hlídky, až kránu začne padat rosa, a pak olizovali listy nebo vypíjeli kalichy květin, aby se nějakým způsobem jenom svlažili rty, tak takový tam dokáže být sucho. A právě ty stromy, zejména takový palmy, jsou velmi odolný, vydržejí to vegetační období, kdy teda tam není vůbec žádná voda. A dokonce vydrží ty palmy i požáry, protože tam se velice snadno šíří požáry, ať už teda bleskem nebo nějakým samovznícením. A v dnešní době teda i vlivem jako rozdělávání ohňů nebo kouření. A tady vidíte obrázek jednoho indiána, jak si představuje zlého ducha jménem vítr, protože ten vítr taky hodně přispívá k šíření těch požárů. Je to opravdu velmi stresující, když tam jste a když ten požár vypukne a vidíte ho na té obrovské rovině, jak se k vám blíží, a vlastně člověk nemá kam utíct a nedá se s tím nic dělat. No. A druhý extrém je potom období dešťů, který
začíná tak na našem podzimu někdy od října, od listopadu a trvá jako doteď vlastně. A to je zase řada měsíců, kdy pořád prší. Buď to jako krutý liáky, anebo takový jako přepršky, ale velmi intenzivní. A to je doprovázeno povodněmi v té oblasti, v tom povodí řeky Paraguay. Samozřejmě se ta voda vylévá z břehů, protože se do ní v té severní oblasti vlévají další přítoky tekoucí z té amazonské oblasti. Na té vody je prostě hodně a rozlejvá se z břehů té řeky, ale ty povodně vlastně zasahují i vnitrozemní oblasti, které jsou daleko od té řeky, protože ta půda v těch oblastech je na kámen vyschlá tím předchozím suchem, takže když tam začne pršet, tak ta voda se nevsakuje do země, ale zůstává stát a vytvářejí se prostě stojatý bažiny s voda, která prostě neodtejká a musí vyschnout. A samozřejmě, že v tom prostředí se potom daří různým živočichům, hmyzu, prostě a všem takovým věcem, prostě hlavně tomu jako zvířatům a hmyzu, který vám velmi znepříjemňujou život. Tady je pro vaše pobavení jako snímek, co nám poslal jeden bratranec přes Facebook, jak v dnešní době to tam vypadá silnice, protože v té oblasti v paraguajském kraji, který se jmenuje Alto Paraguay, je to jeden ze 17 vlastně okresů v Paraguaji, nebo krajů, spíš krajů bych řekla, tak tenhle ten kraj Alto Paraguay, kde leží ta vesnice Puerto Esperanza, je velký asi jako Česká republika a není tam ani kilometr asfaltových silnice, takže tam se dá dojet po zemi, ale pouze v období sucha. Ale když trochu zaprší, tak je to vlastně nemožný a nám se i bohužel stalo několikrát, že jsme uvízli. I když tam se snažíme jezdit v období toho sucha, tak když teda sem tam třeba přijde nějaká přehánka, zaprší, tak pak snadno autobus, který jede terénem, uvízne v bahně a musíte hold počkat, až to uschne a pak se zase jede dál po několika dnech. No, tak v těch fričových časech ještě na začátku 20. století v této oblasti žily desítky indiánských kmenů, některé byly navzájem příbuzné a některé byly navzájem nepříbuzné až nepřátelské vůči sobě. Pohybovaly se v takových malých rodinných klanech od 20 do 50 lidí a živily se lovem, rybolovem a sběrem lesních plodů. Putovaly krajinou za obživou a za vodou. A dneska po 100 letech ta jejich nedozírná loviště, Gran Chaco, znamená v překladu velký lov nebo jako velké loviště, tak v současné době celá ta obrovská oblast je z převážné části odlesněná a využívána zemědělsky bělochy, kteří si v průběhu 20. století tu půdu přivlastnili, prohlásili ji za svou a indiáni byli vytěsněni, odsunuti za ploty z těch míst, které od nepaměti patřily jim. A tady já vždycky rádi ukazujeme tuhle tu ceduli, která je tam z nějakého místního muzea. Carlos Casado byl jeden z prvních osadníků, kteří začali vytěžovat Chaco, začali tam kácet stromy a používat. Zpočátku to bylo kvůli taninu, který obsahuje kůra
těch listnatých stromů v Čaku a ten tanin se používá pro zpracování hovězích kůží a chov hovězího dobytka je největší biznis tady v těchto těch oblastech, takže vlastně kvůli tomu začaly se kácet lesy. A ten Carlos Casado byl jeden z prvních na začátku 20. století, kteří začali zakazovat indiánům se pohybovat v územích, které oni zabírali pro své účely a zakazovali jim tam lovit, tábořit, zastavovat se tam, rozdělávat ohně, prostě existovat, žít tam jejich původním indiánským způsobem života. A ti indiáni z obou břehů té řeky Paraguaje byli postupně vyháněni, vytěsňováni, pacifikováni, ochočováni, jak se tomu říká ve španělštině. Dneska jsou mansos, jsou krotcí a nehrozí od nich už žádné nebezpečí. Tady je snímek řeky Paraguay, která je teda takovou hlavní dopravní tepnou v Paraguaji, protože, jak jste viděli, silnice tam moc neexistují, aspoň v té západní části. A ta řeka Paraguay protéká takovou nesmírně nudnou krajinou, kde vlastně nic nevidíte, protože to je všecko rovina, kampo, tráva, křoví, palmy a jinak nic a nic. A jedete několik dní proti proudu řeky Paraguaje, abyste se dostali, nebo abychom my se dostali do těch míst nahoru v té oblasti, kde jedeme navštívit naše příbuzenstvo. A jediným jako vzrušením na té cestě jsou tady tyhle ty tři kopečky, kterým se říká Tres Hermanos, tři bratři, nad krajským městem, což je jako teda eufemistický název pro takový hodně ubohý městečko jménem Fuerte Olimpo, které nicméně je správním centrem té oblasti Alto Paraguay. A po té řece, ta řeka je vlastně jediná možnost, jak se do té oblasti dostat, ať už jako pro osobní dopravu nebo pro nákladní dopravu v zásobování toho kraje. A tady vidíme o fotografii pohled z jednoho z těch kopečků zase na tu řeku Paraguay, která se tam zatáčí a prostě kroutí se v serpentínách na sever stále dál a dál. Je velmi rozlehlá, majestátní. A já jsem tady vybrala pro vás několik snímků pro představu, jak se ta Paraguay za těch posledních 100 let změnila, ale zároveň taky nezměnila. Jenom pro srovnání, takže tohle je obrázek z toho Fuerte Olimpo z jednoho z těch vršků a tady to je obrázek fotografie ze stejného místa, ale na konci 19. století autorem těchto srovnávacích fotografií není Fritsch, ale jeho předchůdce italský malíř, výtvarník Guido Boggiani, který tam se usadil v té oblasti na konci 19. století okouzlený právě indiány, kteří tam žili. On byl malíř a portrétoval je a maloval krajiny a pořídil si fotoaparát a vytvořil unikátní, úžasnou, umělecky silnou kolekci černobílých fotografií na velkoformátové negativy. A to jsou některé z nich. Tady je snímek Guida Boggianiho, který schycuje krasavice z kmene Chamacoco na konci 19. století. A tady jsou současné krasavice z kmene Chamacoco
Jsou to mažoretky ze základní školy v Bahia Negra, jsou to všechno indiánky, čamakočky a tam je, oni rádi, ty holky tam soutěží právě v těch pochodech mažoretek, je to tam veliká móda, kopírujou to ty pochody a ty choreografie z brazilské televize, že Brazílie je přes řeku a oni se jako rádi ty holky malujou a oblíkají podle těch brazilských telenovel. Tady je snímek Gida Bujaniho, krutého indiánského válečníka z kmene Tumraha. To byla taková jako divoká odnož toho kmene Chamakoko. A zajímavé je, že toho Gida Bojaniho po 15 letech, co tam žil v té oblasti, zabil právě jeden z těch indiánů Tumraha. A Fridž potom nalezl, přišel do té oblasti 2 roky po jeho smrti a našel jeho pozůstalost, včetně těch fotografických desek, takže proto vám můžeme ty fotografie dneska ukazovat. A takže to je indián, bojovník z kmene Chamakoko Tumraha na konci 19. století. A tady jsou současní indiánští bojovníci. Jsou to nějaký naši 2 synovci, kteří se přihlásili jako jednoroční dobrovolníci do armády, protože indiáni v Paraguaji jsou zproštěni povinné vojenské služby, ale často se právě hlásí dobrovolně na rok na vojnu, protože mají potom na rok vystaráno, že dostávají najíst, dostanou oblečení a i nějaký, jako nějaký drill, který se jim potom hodí do života podle představ zejména jejich maminek. Tady vidíme indiánského náčelníka, slavného bojovníka, který se jmenoval Dahagetot. Je to opravdu slavná historická postava, která je dokonce i v učebnicích v Paraguaji. Děti ze základních škol se o něm učí jako o takovým Janu Žižkovi indiánského původu. A tady na kontrast, jako kontrast k němu je současný skorumpovaný náčelník z vesnice Puerto Esperanza, který má přezdívku Chano. A je to opravdu velký gauner, který na rozdíl od toho Dahagetota, který vedl kruté bitvy ve prospěch svého lidu, svých indiánů, tak tenhle ten týpek se neštítí ničeho, co může udělat ve svůj prospěch a v neprospěch toho svého lidu, hlavně když on z toho má nějaký prostě benefity. To by bylo na dlouhý povídání o zneužívání indiánů pro různé projekty, ať už ekologický nebo různých neziskových organizací. Prostě je to jeden tenhle ten z těch lidí, kteří zneužívají nešťastného postavení, současného postavení indiánů ve svůj prospěch proti svým vlastním lidem. Tady vidíme zamilovanou indiánskou dvojici z konce 19. století. Indiáni Chamakokové chodili nazí, ale ten Guido Bujani, když je portrétoval a chtěl ty fotografie potom publikovat v Evropě, tak je oblíkal, dával jim třeba svoje prostěradlo nebo svoji košily nebo něco, prostě je oblíkal, aby se ty fotografie pak v té puritánské Evropě na konci 19. století mohly publikovat. No a tady vidíte současnou zamilovanou dvojici, je to tato paní, se jmenuje Fanny a je to tady manželová sestřenice a její manžel se jmenuje Tany. A oni jsou takový, jako trošku o nich vždycky vtipkujeme, Fanny a Tany, ale oni jsou úžasní rodiče, mají 11 dětí a první vlastně tam z těch všech rodičů, jak jsme je poznali, pochopili, jak obrovskou důležitost pro jejich děti má vzdělání.
Takže oni vlastně všechny svoje děti vedli od malička k tomu, aby chodili do škol, aby chodili na střední školy a pak dokonce na vysoké školy, což tady nám připadá, jako, že to je přece úplně samozřejmý a normální, ale v Paraguaji, natož v indiánské vesnici, to rozhodně normální není. Takže oni byli průkopníci, kteří přes všechny překážky s tím spojené dosáhli toho, že jejich děti považují vzdělání za součást svého života dneska. Takže velká čest. Fanny bohužel je těžce nemocná. Dostali jsme zprávu minulý týden, že má metastázy v celém těle a že podstupuje chemoterapie v hlavním městě, ale bohužel asi to bude špatný. No, tak tady je krásná indiánská maminka se svým dítětem, který nese v takové síčce, což byl vlastně jediný oblečení a jediný majetek indiánských žen na konci 19. století. A tady vidíme současnou indiánskou maminku s dceruškou. Je to asi pra vnučka tý, co je na tom obrázku. No a tady vidíme ještě další snímek Gida Bodžányho s takovou skupinkou indiánských žen a dětí. Zase to jsou Chamakokové a oni s takovým zájmem, zvědavostí, kam si hledí. Ten snímek se jmenuje Rozdávání placek. Takže asi zřejmě jim tam někdo něco nabízí, rozděluje. A jako kontrast jsem k tomu vybrala i skupinku zvídavých, natěšených indiánských žen a dětí, kteří se kamsi dívají a dívají se teda na mě a na naší Šárku, že by jsme jim tam hráli Vojeníčkovi a Vomařence takovou tu perníkovou chaloupku. A oni jsou jako nadšený a hned si ty loutky tam přisvojili, nebo ty maňásky a paní učitelka ve škole teď s tou čarodějnicí straší děti. Takže Fridž se naštěstí mýlil, když svoji poslední knihu v roce 1943 dedikoval svým přátelům, kteří vymřeli, jak čest a zákony kázali jim. On si myslel, že oni nepřežili ten vstup běložské civilizace během 20. století a hlavně věděl, ačkoliv v té době nebyl internet a televize, že ve 30. letech v tom Čaku zuřila obrovská válka na úrovni naší evropské světové války. Ta válka byla o hypotetická naleziště petrolie v Gran Čaku mezi Bolívií a Paraguají. A odehrávala se právě v těch indiánských územích a on dostával jenom takový jako kusí zprávy, z kterých usoudil, že prostě ty lidi byli prostě pozabíjený a že už jako tam neexistují. Ale nikdy už se nedozvěděl, že to není pravda, ale asi někde ve věčných lovištích to zjistil dodatečně, vidí to. Takže indiáni Chamakokové nejenom, že nevymřeli, ale existují a dále zase znova se rozrůstají, přestože jejich počty opravdu dramaticky poklesly na pár stovek jedinců, tak v 50. letech, tak v dnešní době těch Chamakoků je asi 2,5 tisíce a už nemají teda tolik dětí, jako mývali v minulosti, protože pokrok a civilizace dorazily i do jejich osad a domů. Ale jsou moc fajn a tohle jsou vlastně všechno naše neteře. A synovci a jejich děti a všichni ty lidi, co jsou na tom obrázku, tak nějakým způsobem studují nebo vystudovali, ať už střední nebo vysokou školu. Takže máme z nich radost. Takže časy od Fridžových dob, nebo ty podmínky pro život od Fridžových dob se tam velmi v Paraguaji změnily. Na začátku 20. století potkával
kruté válečníky, kteří byli postrachem všech běložských výprav nebo i těch prvních dobrodruhů, kteří tam pronikali do té oblasti, ať už jako dřevorubci nebo lovci kožešinových zvířat. Indiáni z Čaka se bránili, takže zabíjeli vetřelce, aby ubránili svoje teritoria, ale nepodařilo se jim to. V průběhu toho 20. století, jak už jsem říkala, první takový dobrodruzi průkopníci se tam začali usazovat na břehu řeky Paraguaje a začali kácet lesy, naučili Indiány znát cenu peněz a všeho, co se dá za ně koupit, včetně alkoholu, prostituce. A rozdali Indiánům sekery a vlastně byli to oni, kteří si ty svoje lesy sami pokáceli za nějakou žalostnou odměnu finanční. A v zápětí za těmito prvními podnikavci přicházeli taky misionáři do této oblasti, zejména od 40. let směřovala taková americká evangelikální skupina nebo sekta, nebo jak je nazvat, kteří si říkají New Tribes Mission, když tak si to vygooglujte. Ve španělštině se to jmenuje Alas Nuevas Tribus a antropologové hodnotí tuto organizaci jako velmi agresivní sektu, která opravdu nevybíravými způsoby misionovala nejrůznější národy v Latinské Americe. V mnoha zemích jsou, jejich činnost je zakázaná nebo byli vypovězeni ze země, ale v Paraguaji se usídlili, jsou tam dodnes a podařilo se jim od konce 40. let v průběhu 50. a 60. let vlastně úplně zlikvidovat tradiční kulturu Indiánů z Gran Chaka, jejich způsob života, jejich představy o světě a obrátit je na křesťanskou víru se všemi konsekvencemi, které to přináší pro jejich životy. No a to podstatné, nebo to, co nejvíc námi tedy otřáslo, když jsme poprvé přijeli do Paraguaje pod vlivem těch Fričových knížek, jak tam procházel týdny a týdny v hustých lesích a neviděl vůbec svítit slunce, jak husté koruny se tam rozkládaly stromů staletých, tak dneska to Chaco je vlastně z velké části, z převážné části vykácené, vypálené a přeměněné na pastviny pro hovězí dobytek. A je to v té dnešní době, kdy Indiáni byli přinuceni vzdát se svého tradičního života, vlastně taky jediná možnost obživy v Gran Chaku, chovat hovězí dobytek nebo se účastnit jako nějaký nájemný kovbojové nebo pomocní pracovníci na chovu toho hovězího dobytka. Velice při těch našich prvních návštěvách s námi otřáslo, když jsme viděli, v jakých podmínkách žijí Indiáni, třeba v hlavním městě Asuncionu. To jsou Indiáni z té východní více osídlené oblasti, která je klimaticky příznivější a delší čas zemědělsky využívaná. Ti lidé, Indiáni, byli odtamtud opravdu natvrdo vyhnáni. Ty naši Chamakokové mají štěstí, že žijí v oblasti toho, v té poslední výspě Chaka, které není úrodné a kde vlastně kromě toho dobytka se nedá nic moc jiného podnikat, takže ty se tam ještě jako drží v té jim určené oblasti velmi omezené, ale další příslušníci dalších indiánských kmenů, kteří neměli to štěstí, byli postupně vytlačováni ze svých území až do hlavního města, kde žijí v současné době ve velice bídných, ubohých podmínkách, bez jakýkoliv státní podpory, bez možnosti
posílat děti do škol, živit se jinak než žebrotou nebo prostitucí. A je to prostě, ta situace je hrozná. Za těch 15 let, co tam jezdíme, se to nějak nelepší. A vlastně to bylo to, co nás pohnulo k tomu, že jsme se rozhodli založit to občanské sdružení a aspoň malými kapičkami z České republiky přispět indiánům, těm čamakokům, aby neskončili v těchto podmínkách, které jsme tam viděli a které námi otřásly. No, takže jsme v roce 2004 jsme jeli po takové první zdvořilostní návštěvě znova do Paraguaje zeptat se jich, protože oni nás požádali, jestli bychom mohli z České republiky nějakým způsobem jim být nápomocni. Tak jsme se jich jeli zeptat, jak by si to představovali, co by chtěli, jak by to mělo fungovat. A oni nás seznámili se svým plánem, se svým snem, že by chtěli mít taky vlastní hovězí dobytek, že by chtěli chovat ty krávy, jako to vidí na těch okolních farmách, kam se nechávají najímat na práci, ale oni nemají možnost si vydělat nikdy tolik peněz, aby měli vlastní dobytek. A oni by ho prostě chtěli, oni by to tvrdili nám, že by to uměli, že by chtěli mít ty krávy, že by jim to dávalo nějakou perspektivu pro rozvoj jejich rodin, pro možnost posílat děti do škol a podobně. Takže my jsme se rozhodli vyslyšet tohle přání, přestože jsme byli varováni v Paraguaji, že indiáni jsou lemplové, který neudržejí majetek a který všecko, co dostanou, hned jako promrhají. Tak my jsme se rozhodli, že jim zkusíme věřit a udělali jsme tady sbírku v České republice v roce 2005 a vybrali jsme za tři čtvrtě roku 750 000 korun a ty jsme tam potom přivezli, tady vidíte historický snímek na konzulátu v Asuncionu, kam se dostavil Rodolfo, to je takový nejstarší syn té tetičky Hermíny se svým synovcem Candidem, kteří byli takový hybatelé té naší spolupráci v začátcích. A tady při slavnostním aktu dostávají od prostřednictvím notářky dar z České republiky a nejvíce z něj radují tady tyhle ty dva pánové, to jsou bratři, takový jako velkodobytkáři, od kterých potom ti naši indiáni koupili 140 krav a 3 plemenné býky. A vlastně započal se ten jejich vysněný chov. Oni založili taky asociaci Čeko Makoko, je to jako naše partnerská organizace. Tady vidíte cejch, který vypaluje do boku jedné té koupené krávy značku Acha, jako asociace Čeko Makoko. Vypadá to tak jako hrůzostrašně, ale je to zákonná povinnost v Paraguaji, že všechny krávy po změně majitele do 48 hodin musí dostat cejch toho nového majitele. Je to z důvodu krádeží a prostě je to dobytkářství, je takový hlavní biznis v Paraguaji, takže oni na to mají specifický zákony, které jsou třeba dodržovat a tu krávu to nebolí, jak jsme se zjistili, že ona má tak tlustou kůži, že jí to jako ani sebou neškubne, když ten se jich dostane. No a oni potom 4 roky podle původního plánu ten dobytek chovali dohromady společně jako ta asociace Čeko Makoko, v kterých bylo účastno 27 lidí, přímých vnuků a dětí a vnuků té tetičky Hermíny. A my jsme tam celý ty 4 roky jezdili s manželem a tady s naší kamarádkou Andreou, která je překladatelka ze španělštiny, tak jsme tam jezdili do Paraguaje a prudili jsme je a kontrolovali jsme je a ptali jsme se jich a dohlíželi jsme na to, aby teda ten chov pokračoval, rozvíjel se tak, jak nám na začátku slíbili.
A skutečně se to podařilo, že za 4 roky té společné práce se ten počet těch krav se z několika násobil. Potvrdili jsme si, že socialistický kolchoz nefunguje, a takže došlo k tomu, co se plánovalo od začátku, že těch celkem asi 350 krav, který po těch 4 letech tam byly, takže lidé rozdělili do osobního vlastnictví těch 27 jednotlivých vlastníků. Tak jako losem si určilo spravedlivý počet krav, tady vidíte 27. srpna 2010, že dostal každý 12 kusů toho dobytka, a právě dělali to tak jako objektivně, prostě po pořadě. Na někoho přišla březí kráva, na někoho přišlo tele, na někoho přišel bejk, ale prostě rozdělili si to stádo mezi sebe. A tady Angela, třeba jedna z dcer Hermíny, vidíte, že negramotná, že na tu smlouvu obtiskla svůj palec. Tady vlastně každý z těch šťastných majitelů soukromých taky dostal. Vyřídili jsme v Asuncionu, že každý z nich se stal majitelem toho cejchu, se jmenuje španělsky Boleta de Marca, je to vlastně osobní monogram toho majitele, a byly to okamžiky velkého štěstí, protože když někdo v Paraguaji má cejch na krávu, tak to znamená, že už je jako bohatý člověk. No a pak po těch 4 letech my jsme trošku měli obavy za tu českou investici, jestli ten chov, když už budou samostatný a když už to nebude pod naší kontrolou, tak jestli to bude pokračovat dál, jestli si neuřízneme ostudu, jak v Čechách, tak v Paraguaji, že Indiáni nejsou schopní opatrovat vlastní majetek, ale naštěstí se to nenaplnilo, ty obavy, ten chov dobytka pokračuje dál a dál. Dneska už těch krav, těžko říct, kolik jich celkem majeli, určitě je to minimálně 1000 kusů. A dokonce i v té souvislosti byla založena nová osada, kterou nazvali Nueva Esperanza, Nová naděje. Je asi 30 kilometrů od řeky ve vnitrozemí, kam si část těch rodin, asi třetina, přehnala ten svůj vlastní dobytek, aby tam měl větší klid a bezpečí a lepší pastvu. A tam se o ně starají takovým sezónním způsobem. Ta vnitrozemní oblast je samozřejmě taky sužovaná těmi klimatickými extrémy, suchem, a naopak zase tou povodní, kdy ten dobytek stojí několik měsíců ve vodě, vlastně pohybuje se ve vodě, což způsobuje zdravotní problémy, protože jim třeba uhnívají kopyta, nebo když se narodí tele do té vody, tak většinou zahyne. A nemenší problém způsobuje potom to období sucha. A takže tam, jenom pro vaši představu, co třeba taky ještě, s čím jsme tam pomáhali, tak teda s tímhletím zrovna jsme nepomáhali, ale udělalo nám velkou radost, že oni sami, ti Indiáni, si prosadili, zjistili možnost, jak v tom vnitrozemí pracují paraguajští farmáři, zadržují vodu pro období sucha, a podařilo se jim získat, vybudovat tady tu velkou vodní nádrž, která se říká Tachamar, která prostě to spočívá v tom, že se vybagruje takový veliký mělký bazén, do kterého, když potom je období dešťů, tak to naprší jako dešťová voda, a tady nahoře ta vybagrovaná zemina, takový kopeček, který je vevnitř dutej, a tam se přečerpává voda tady z té nádrže, ta voda se tam uchovává a pak se rozvádí hadicema do okolí až třeba do 3 kilometrů, tak se tam zavlažují ta pole,
těch paraguajských farmářů, nebo prostě se napájí dobytek. Takže k naší velké radosti a s naším takovým jištěním zezadu se podařilo těm samotným indiánům, že získali pomoc a prostředky. Sami si to našli v Paraguaji, dostali vlastně grant a jenom tady autorem toho nápadu nebo tím hybatelem toho, kdo to dotáhl do konce, byl ten Candido, kterýho jste viděli už, jak tam přebíral na začátku ty peníze. On je takovej, jako vidíte i z jeho fyziognomie, že spíš jako radši sedí u počítače, než že by jako byl kovboj, nebo prostě radši pracuje intelektuálně než fyzicky. A tady to je jeho kancelář v Nueva Esperanza, nevím, jestli to vidíte na tom snímku, tady ten Pařízek, to je jediné místo, kde tam široko daleko je signál. Takže on tady má solární panílek a chytá tam signál a přes mobil vyřizuje věci ve prospěch nové osady Puerto Esperanza. A on se naučil jednat z úřady a podařilo se mu vysvětlit tam nějaké nadaci, že prostě potřebují pro ten svůj dobytek a pro svůj rozvoj tu nádrž. A podařilo se mu prostě získat ty peníze a ty stroje, který to tam přijeli udělat. Takže jsme měli radost, jenomže pak zase jsme zjistili, že větrné čerpadlo, které mělo obsluhovat ten vodovodní systém, takže nefungovalo, protože tam mnoho měsíců vůbec nefoukal vítr, takže jsme třeba dělali další sbírku v České republice, aby jsme koupili výkonný naftový motor, takový sklolaminátový veliký nádrže na najímání, uchovávání té dešťové vody a systém hadic, takový jako potrubí, kterým to potom ta voda se rozvádí do okolí, takže to byl jako zase projekt na jeden rok a podařilo se to zajistit, takže dneska tam dobytek má i v období sucha vodu. Ta voda vůbec v té Nueva Esperanza je problém, protože buď tu je jí moc, nebo jí je málo, ale i když je jí dost v té nádrži, tak je hygienicky závadná. Tady vidíte třeba takovou polní koupelnu a ta voda stojatá, která několik měsíců prostě se drží v té nádrži, tak je opravdu spíš takový tekutý bahno, nežli že by to byla nějaká čirá voda, takže se v tom blbě pere a ještě hůř se teda v tom vaří a úplně nejhůř se to pije. A indiáni samozřejmě se snaží s tím něco dělat a vymýšlejí způsoby, jak prostě to vylepšit, takže třeba jsme k naší hrůze zjistili, že si do té bahnité vody sypou chlor do bazénu, protože je velice levnej. A tak jako, no tak vždycky prostě nás pohne. My jim nechceme, ta naše činnost, kterou my tam děláme, my jim říkáme, že to je asistenční činnost. My nechceme jim vymýšlet, dovážet jim naše sofistikované technologie z Evropy a vymýšlet prostě nějaký způsoby, jak by to měli dělat. My se snažíme, aby jim pomoct, když oni prostě hledají svoje vlastní řešení, který jim vyhovuje, který vezmou za svý, protože máme zkušenosti s tím, že když něco uměle jim dovezete, sice jim vysvětlíte, jak je to geniální, ale oni tomu nerozumějí nebo se s tím nestotožní, tak to nemá šanci na fungování. Takže spíš se snažíme pomáhat tam, kde oni, kde narazí na nějaké limity a obrátí se na nás se žádostí o pomoc, tak se snažíme pomoct, ale nic neiniciujeme, protože víme, že vždycky se to obrátilo proti nám, když jsme se o to pokoušeli. Takže, ale tady tenhle ten případ teda nás trošku pohnul k aktivitě
A takže jsme se taky tam zajímali společně s Indiány, jak to řeší farmáři ve vnitrozemí. A pak jsme dělali tady v České republice zase další sbírku, že jsme těch několik příbytků domků, který oni si v té nové osadě vnitrozemní postavili, takže jsme jim pomohli nakoupit plechové střechy z vlnitého plechu, které jsou zakončené okapama. A z těch okapů potom se jímá dešťová voda do sudů. No, to jsme tam přeskočili. Do sudů, který jsou, kde se udrží ta dešťová voda jako v lepší kvalitě, nežli když je to ta nádrž v zemi bahnitá, nekvalitní. No a teď už teda jsme na konci. To, na co jsme se v posledních letech přeorientovali nebo zaměřili, když skončil tady ten náš projekt s těma krávama, že to byla taková jako jednorázová pomoc, věděli to oni, věděli jsme to i my a snažíme se, jako máme tam ty kontakty, nepřerušujeme je, ale snažili jsme se, jak říkám, nic neiniciovat, nechávat jako iniciativu na jejich straně. Ale co jsme považovali od začátku za důležité a čemu fandíme, tak je právě vzdělání. A když se nás lidé ptají po těch 15 letech, jestli ta naše práce tam měla smysl, jestli vidíme nějaký pokrok nebo změnu k lepšímu, tak vždycky říkáme, že je to právě vzdělání, protože když jsme tam začínali jezdit v tom roce 2004-2005, tak rodiče dětí, malých školních dětí nechápali, proč by děti třeba od takový čtvrtý, pátý třídy měli chodit dál do školy. Proč by tam měli sedět? Už se naučili trochu číst, trochu psát, stejně to nebudou v životě na nic potřebovat. A škola je prostě pro malé děti a větší děti by měly dělat něco pořádného a ne sedět ve škole. A v dnešní době vlastně prakticky všechny děti už mají základní školní vzdělání 9 tříd. Hodně dětí pokračuje dál na střední školy a čím dál tím víc mladých lidí chodí na vysoké školy. Ty jejich vysoké školy se vůbec nedají srovnat s tím luxusem, který máte tady vy, s takovou nádhernou fakultou, tak vybavenou, s tak kvalitními profesory, s možnostmi získávat informace, s knihovnama, vybavenýma knížkama. Prostě máte zlatý poklad tady na vaší univerzitě. A v Paraguaji ty podmínky jsou ubohý proti tomu, co tady vidíme kdekoliv. Nicméně i blbý vzdělání je lepší než žádný vzdělání. Takže my tomu fandíme a snažíme se podporovat všechny vysokoškolské studenty, kteří se na nás obrátí s prosbou o pomoc, tak nějakou částí jim se snažíme vždycky přispět. A je tady tato skupinka absolventů, to nejsou vysokoškoláci, to jsou středoškoláci, jsou to absolventi středního zemědělského učiliště, který jsme tam teda iniciativně, to byla výjimka, našli v Paraguaji, protože jsme pochopili, že ti indiáni Chamakokové, prostě jejich předkové neprošli ve svém kulturním vývoji nikdy fází zemědělství. Takže oni vlastně nemají žádné znalosti o zemědělském pěstování, ale i o nějakým jako umělým chovu zvířectva. A takže jsme našli takovou výbornou střední školu nebo zemědělské učiliště, kde během let absolvovalo už 17 lidí, kteří dostali docela kvalitní zemědělské vzdělání a někteří a mají zároveň i kvalifikaci na to být zemědělskými instruktory. A oni jsou všichni teďka už v praxi, nějakým způsobem bojují za svoji existenci.
a šíří ty svoje znalosti podle svých možností. A bohužel ta škola se strašně zhoršila, takže už jako nepokračujeme v té spolupráci. A spíš se teď teda orientujeme na studenty, kteří se dostali vlastní pílí a nadšením na vysoké školy. A jenom bych vám je na závěr chtěla některé z nich představit. Jak tato dneska už paní maminka dvou dětí se jmenuje Soledad a byla to naše úplně první absolventka pedagogické fakulty, jako první vysokoškolačka, která získala diplom. Jenom pro vaši představu, tam v Paraguaji se platí školní i na státních univerzitách. Studenti si musí samozřejmě všechno kupovat za peníze. Neexistují třeba skripta, který by si mohli půjčit v knihovně nebo si je koupit, ale jejich profesoři, aby si přivydělali, jim na začátku každý hodiny prodají nějaký voxeroxovaný papíry nebo vytištěný z počítače nějaký učební materiály. Nikdo neví na začátku školního roku, kolik těch papírů si bude muset za ten školní rok koupit, takže to je docela komplikovaný. Neexistují tam koleje, neexistují tam menzy, neexistuje tam nějaká sleva na hromadnou dopravu v Asuncionu, takže to je třeba nejčastější naše forma pomoci, že jim platíme lístky na autobusy, aby se vůbec na tu školu mohli dostat. No dobře, takže Soledad vystudovala pedagogickou fakultu, je učitelkou v takovém, dalo by se říct, slamu na předměstí Asuncionu, kde žijí indiáni různých etnik, tak mají tam taky základní školu, ona tam učí. Tato dívka se jmenuje Emigdia, vystudovala medicínu na Kubě, dostala státní stipendium na Kubu a s našimi finančními injekcemi tam strávila 6 let, je lékařka a léčí svoje lidi v té vesnici Bahia Negra, neboli v tom Pačeku, odkud pocházel Červuš. Tenhle ten kluk se jmenuje Joaquín a studuje medicínu, taky je na Kubě, je tam 5. rok, je to strašně nadaný, inteligentní kluk, odhodlaný, úžasný. Když byste si s ním někdo chtěli psát na Facebooku, tak on určitě bude rád, je to velký rocker. Tahle ta krásná dívka se jmenuje Aury. A teď právě skončila 4letý obor na soukromé univerzitě a bude z ní diplomovaná zdravotní sestra. Tady ještě jedna fotografie, tohle jsou všechno jejich fotky z Facebooku, který nám jako posílají, tak mě fascinuje, že taková dívka, jejíž prababička chodila nahá po Grančaku a sbírala tam nějaký bobulky, tak dneska pracuje v nemocnici a obsluhuje tam ty nejmodernější elektronické přístroje a rozumí tomu, je vzdělaná, hrozně hodná, hrozně pobožná. A teď zrovna před 2 dny mě poslala fotografii, že se zasnoubila s jedním klukem, který jí vozil, že ona chodí na ty praxe ve 4 hodiny ráno a bydlí na periférii v nějakém takovém ubohém domku, který si může v pronájmu, co si může dovolit, a že ta oblast je nebezpečná, tak jeden kluk ze sousedství ve 4 hodiny ráno vždycky na ní čekal a provázel jí na hlavní silnici k autobusu a teď se prostě dali dohromady a mají se rádi, chtějí se vzít, takže už může, už skončila se studiem. Tady tenhle ten kluk, to není prezident Paraguaje, ale je to náš taky teď čerstvý absolvent, jmenuje se Ivan Barbosa a dodělal práva. A tady se nechal vyfotit, byli někde na stáži, na takový exkurzi v parlamentu, tak on se tam nechal vyfotit, ale říkal, že doufá, že se stane prezidentem Paraguaje. Tak uvidíme, jaký bude mít před sebou možnosti. Je to velice nadanej,
pilnej student, přesnej, korektní, splňoval všechny podmínky, kterými máme pro spolupráci a s velkou radostí jsme ho podporovali. Tadyhle, tenhle ten kluk, co tady sedí, tak to je taky budoucí právník, jmenuje se Santiago, teď je v posledním ročníku, v pátém ročníku na právnické fakultě a je takový velmi odhodlaný bojovat za práva toho svého kmene, ale vůbec i všech indiánů v Paraguaji. A tady ho vidíte, že jako zorganizoval nějakou schůzku s nějakýma papala, a prostě v Paraguaji jedná se tam o nějaký protiprávní smlouvy, o odlesňování té oblasti, kde on žije a poukazuje na takový nekalý kšefty toho náčelníka v té růžové košili a doufá, že ho dostane do tepláku. Takže Santiago, taky ho podporujeme. Tahle ta krásná dívka Maria Cecilia je taky, studuje právnickou fakultu, je ve třetím ročníku. Tahle ta dívka se jmenuje Romína, bude z ní taky diplomovaná zdravotní sestra, velice hodná, pobožná, talentovaná dívka. Tohle je její sestřenice, která 18letá, která teďko právě přijela do Asuncionu po maturitě a podle vzoru té starší sestřenice, kterou obdivuje, taky nastoupila na baptistickou univerzitu, aby studovala na zdravotní sestru. A tahle ta holka nám poslala včera svoji fotku a svoji žádost. Jmenuje se Edwina a je sama, je sirotek a pracuje po nocích a o víkendech, aby si vydělala na studium a je ve čtvrtém ročníku taky na oboru zdravotnickým, bude z ní porodní bába. Studuje obor porodnictví, je v posledním ročníku a teď se obrátila s prosbou o pomoc, protože už mají tolik praxe, tolik hodin, že nemůže chodit na ty brigády, takže by potřebovala finanční výpomoc. No a tahle ta holka se jmenuje Leda Vanessa a to byste nevěřili, co si vymyslela za obor. Ona studuje na letušku. Já jsem se jí ptala, jestli už někdy letěla letadlem, tak ještě neletěla, ale doufá, že se stane letuškou a že dostane dobře placené zaměstnání, kterým potom bude podporovat svoji širokou rodinu. A tady to je taky teďko naše žádost z posledního týdne, protože v Paraguaji teď začíná nový školní rok, takže ty žádosti o podporu nám přicházejí. Tak tahle ta dívka se jmenuje Angelina, je to jedna z nejmladších dcer té dvojice Fanny a Tany a ona nastoupila na policejní akademii a chce být policistkou, takže se na nás obrátila, ne ona, ale její rodina, že by potřebovali pomoc z České republiky, že ona musí mít uniformu, musí si ji koupit, musí ji zaplatit a že vzhledem k tomu, že maminka teď prochází tou chemoterapií, tak nemají tolik prostředků, tak se obrátili se zdvořilou žádostí, abychom jim pomohli, takže my jsme jim pomohli a budeme se snažit pomáhat jim dál a dál. Takže to jsou všechno potomci cestovatele Alberto Vojtěcha Friče a to je náš příběh z Paraguaje, řeka Paraguaj. A my jsme Čeko Makoko. Takže já jsem to 17.40, jsem prostor pro debatu, my klidně můžeme debatovat, teda v 7 máme lístek na autobus, ale jestli chcete někdo nějakou otázku, tak můžeme. No. Prostor na jednu otázku, tak pokud někdo máte, tak ji položte. Ano, tady je jedna otázka. Mě by zajímalo, jak indiáni přijmuli toho Alberta Vojtěcha Friče, když tam přijel, protože takhle to vypadá, že to bylo jako super a že se ho do toho života přijali, ale přece jenom byl to bílý muž, neznali ho, tak
jaký byly ty reakce na něj? No tak, jak vidíte, nezabili ho, no. Tak přijali ho, no, tak on byl, jako my jsme se třeba hodně poučili, když jsme tam, jako když tam jezdíme z jeho knih, protože on právě tím, že byl sám, že nedával najevo, jako jak je strašně důležitý, chytrý běloch, který jako tam přijel dělat změny, tak snažil se přicházet s pokorou, s úctou, snažil se nezasahovat do dění. On popisoval třeba v těch svých knížkách, jak třeba se přiblížil k nějaký té indiánské komunitě, vesnici, skupince. Oni neměli vesnice, ale spíš jako k tomu místu, kde tábořili. A že jeho první kontakt byl přes děti, protože muži jako pozorovali zpovzdálí nebo byli neviditelní. Ženský sice byli zvědaví, ale nesměli se jako přibližovat k cizinci, ale děti jsou zvědaví všude, takže on se tam třeba někde utábořil, zastavil a přišli k němu děti, okukovali ho a on vždycky měl sebou dárky, takže dával dětem dárky. Začali si tak jako povídat, já jsem Vojtěch, kdo jsi ty, tak jak asi vy byste se taky chovali, když byste potkali prostě dítě, s kterým si nemůžete rozumět, byl to mladý kluk, malovali si do písku obrázky, smáli se a právě popisoval často, že když viděli rodiče, že se chová zdrženlivě, slušně, uctivě, že má dobrý vztah k jejich dětem, tak pochopili, že to asi bude člověk, od kterého nehrozí nebezpečí. On se choval jinak, než se chovali všichni ostatní běloši, který oni tam potkávali. Nerozuměli třeba jeho motivaci, proč tam je. Samozřejmě ho podezřívali, pozorovali ho, dávali si na něj pozor, ale pochopili, že jim z jeho strany nehrozí žádný nebezpečí, tak většinou se vždycky v nějaký tý ještě civilizovaný pobřežní oblasti s někým zkamarádil a ten někdo mu potom dělal takového prostředníka. Takže prostě ne, že by tam neměl nepřátele, že by ho všichni objímali, to určitě ne, ale prostě podařilo se mu diplomaticky se tam nějak uchytit a přežít. No. Nám se to teda taky zatím daří, no, a nevíme, jak dlouho. No. Tak jo, tak děkujeme za dotaz a protože už čas